Dneska vás vítám u dalšího videoblogu testu dalšího auta. Dneska bych chtěl otestovat zde toho Nissana Almeratino. Je to autíčko už poměrně starší, rok výroby 2002. A je to už má taky nějakých 230 000 km. Tak uvidíme, jak nám to pojede. Vidíte, že interiér je docela prostorný. Mám zde několik vychytávek, co se týče odemykání a zamykání, tak mám zde na klíčích takový přívěšek, takže auto se odemyká a zamyká samo. Takže si uděláme takovou menší projížďku a podíváme se, jak takové auto vypadá za jízdy, případně jak vypadají ty budíky. Dnes je pěkný den na testování, svítí nám slunce. Ještě se podívejte na výhled. Zde vám teď ukážu výhled z místa řidiče, zadní zrcátko, se podívejte, zadní zrcátko, levé, docela hezký výhled, zadní zrcátko pravé, je zde takový vyšší poses, takže někteří, kteří s tímto autem jezdí, říkají, že je to jak v autobuse. Něco na tom pravdy je, protože volant vlastně máte v takové poloze, ne běžné, ale máte ho pod sebou níž, takže krásně točíte volantem. Sklepačová na statek Samsara, kde bychom měli vyzvednout vnuky. To je ta odbočka, takže tady musíme zabočit. A zde už přijíždíme a už vidíte Samsara, odsud to krásně je vidět. Tady jsou pro děti různé atrakce, jako kozičky, prasátka. Takže na parkovišti to zaparkujeme. Vypneme motor. Teď vám můžu ukázat tu vychytávku s tím klíčem. Odcházíme od auta. Na klíči nic nemačkáme. To znamená, že jakmile se vzdálíme určitou vzdálenost, tak se nám auto samo zamkne. A vidíte, teď zablikalo a je zamčeno. Zase zpět, když půjdu k autu, tak jakmile se klíček přiblíží, nic nemačkám, tak se odemkne. Výborná věc. Už jsem si na to zvyknul.
A vlastně, když přijdu s taškama, mám kufr vždycky otevřený. Když odcházím, nemusím mít starost, auto se vždycky zamkne. Tam budeš se jet? Já chci to. Tak já ti otevřu. Ozíška ho tady ještě připoutá. Jedem. Tak co, kluci, líbilo se vám dobrý to? Dobrý to bylo. Dneska na statku Samsara. Šimonku, jaký to bylo? Tak tímto bychom dneska dobrý test ukončili. Dobrý, a mějte se zase někdy příště. Děti už musíme odvést doma. Aby se vyspali. Chladce není dobré, aby mu nevytichlo oko.